Ahoj, já jsem prasátko Pepina a tohle je moje rodina. Prasátko Pepina. Papoušek Albert. Je krásný den a vyjeli si pro papouška tento den nakopnout ho. Je, papko, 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 dětku, dětku. Ahoj, Haranti. Dlouho jsme se neviděli. Máme nového papouška. Jú, je to dinosaurus? Ne, není to Pepo. Je to dinosaurus? Říkám ti, že to není. Je to něco důležitějšího, blbče. Pojďme se podívat. What? Tohle je náš papoušek. Pozdrav. Pozdrav. Alberte, pozdrav, pozdrav. Jseš blbý Albert. Ha, jsem blbý Albert. Juuu.